Pomalu nám končí zima a každý z nás určitě už myslí na teplo a na slunce. Proto jsem si dnes pro vás připravila tropické řezy. Začnu tím, že si připravím těsto. Mám tady mouku, cukr, nastrouhanou citronovou kůru, žloutek a změklé máslo. Takže máslo dám do mísy, přidám žloutek a cukr a smíchám dohromady. Přidám citronovou kůru a mouku. Takže vidíte, že těsto se hezky smíchalo dohromady. Já ho takhle sundám z háku. Těsto ještě zpracuju rukama. Těsto teď zabalím do potravinářské folie a dám ho zhruba tak na hodinku na chladnější místo odpočinout. Těsto rozbalím a trošku ho vyválím a ukážu vám, jak ho dát do formy. Takže těsto je potřeba trošičku rukama zpracovat, aby bylo teplejší a šlo lépe vyválet. Takže já si ho takhle předvyválím. Tak, pokud se vám těsto bude lepit, můžete ho podsypat hladkou moukou. Mám tady připravenou formu, kterou jsem vymazala máslem. Těsto teď přendám do formy. Bude vám praskat, to je normální, protože tohle těsto je takové sypčí. Takže takhle přendám a teď pomocí prstů natlačím na okraje formy. Takže vůbec se toho nebojte, takhle od středu směrem ke straně. Okraj nebudu dělat ozdobný, protože přes něj potom naskládám kivy. Těsto mám připravené. Než dám těsto do trouby, propíchám ho vidličkou, protože se potom tolik nezvedne. Troubu mám předehřátou na 170 stupňů a těsto budu péct zhruba tak 12 minut do zlatova. Mám upečeno. Těsto teď nechám vychladnout a připravím si náplň. Na náplň budu potřebovat fromelo a smetanovou jogurtovou pomazánku. To smíchám dohromady. Přidám ještě cukr moučku. Mám tady asi 2 lžíce. A ještě přileju šťávu z citrónu. Že vznikne krásně svěží, vonavý, řekněme krém. Já to teď umíchám hezky do hladka, aby nebyly žádné hrudky. Na vychladlé těsto ty dám trochu jahodového džemu. Džem můžete použít takový, jaký máte rádi. Já mám ráda jahodový. Teď přijde na řadu náplň. Tu dám takhle postupně, aby se mi náplň nesmíchala s džemem. Náplň rozprostřu. Takže až takhle na okraje hezky. A úplně nakonec dozdobím kiwi. A mám tady na kousky nakrájený ananas. Kiwi nakrájím na plátky. A začnu zdobit. Pokud nebudete řezy konzumovat ihned, rozmíchejte si trochu džemu s horkou vodou a kiwi jim trošku potřete. I v podstatě ten ananas, tím prodloužíte trvanlivost toho ovoce. Tak, teď přijde na řadu ananas. Ananas je dobré nechat předtím trošičku okapat. Mám tady čokoládu, která je 52%. Tak a teď pomocí škrabky dozdobím vršek. A jako tečku dám lístek máty. Před podáváním tyhle tropické řezy vychlaďte a nechte si chutnat.